Ahoj kluci, tohle to je studio Ondrášovka Cupu tady v Hradci Králové, já vás tady vítám. Asi jste poprvé v živém přenosu? Ano. Nevadí, všechno je v životě poprvé, já vás poprosím, abyste se pěkně nahlas představili a řekli, jaký klub tady reprezentujete. Jmenuji se Ondřej Kárník a hraju za MFK Trutnov. Dobrý den, já jsem Vojta Okrouhlický a hraju za MFK Trutnov. Bezvadný, takže skoro z Krkonoš. Všechno víte o soutěži, můžu začít odpočítávat. Postupte si blíž, ať to nemáte daleko. Na pěti vrcholí, 3, 2, 1, teď. Pěkně jemně sundat, rozbalit, náhlas přečíst a zkusit správně zodpovědět. To bude z druhé strany. Ne, to je opačně, nevadí. Kdo vyhrál poslední ročník Ligy mistrů? Real Madrid. Super, rychle dál. To je fofr, zatím vám to odcípá nádherně, tak jen tak dál. Můžete si napovídat? S kým hrál národní tým včera přípravné utkání? Je to úplně na opačném konci země koule, ta země, ten kontinent. Začíná to na A, jsou tam klokani. To je Austrálie. Super, dobrý, stop, i když nápovědy nebereme, to vás vyloučíme z přepravy rodiče, to takhle učíte nefer svoje děti, to se nemá, tady se nenapovídá. V pohodě kluci, teď dostanete doplňující otázky, ty už jsou mimo soutěž. Jestli pak víte, ale když nevíte, s kým hráli, tak ani nevíte, víte, jak to včera dopadlo, že to byla nejhorší porážka v samostatné historii České republiky, kolik jsme prohráli s Austrálií. Nevíte. Nevím. Tak pojďme k té Lize mistrů, to jste trefili. Koho pak porazil Real Madrid ve finále Ligy mistrů a víte i kolik? Liverpool. Super, bezvadný. 3-1. Bezvadný, dobrý, ahoj kuci.